Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 7. Začneme prvním cvičením, ale před prvním cvičením jsou dva rámečky. První rámeček si představíme touto animací animaci. Spustíme, co je zde napsáno, dělení číslem dvě. A přišla nám sem chytrá věta. Dělit dvěma znamená rozdělit daný počet na dvě stejně velké části. Říkáme jim poloviny. Tak začneme. Nejnižší násobek čísla dvě je nula, no ale nula děleno dvěma. Rozdělíme na dvě stejné části a stále tam nemám vůbec nic. Nula děleno dvěma rovná se nula. Takže máme první příklad. Další násobek? Ano, dvě. Takže dvě děleno dvěma rozdělujeme na dvě stejně velké části. Je to tak? Je vpravo i vlevo stejně? Ano, je. Takže dvě děleno dvěma rovná se jedna to už je druhý příklad a pokračujeme. Ano, čtyři děleno dvěma. Rozdělíme na poloviny, čili na dvě stejně velké části. Je to tak? Výborně. Čtyři děleno dvěma rovná se dvě. A pojďme dál. Šest děleno dvěma. Takhle si to představíme. Představíme si, ano, že jsme to rozdělili na dvě stejně velké části. A kolik je 6 děleno dvěma? Vy jste to už někdo řekl dřív, rovná se 3. 6 děleno dvěma rovná se 3. 8 děleno dvěma. Tak, rozdělíme na dvě stejně velké části. 8 děleno dvěma rovná se 4. Takže jedna polovina, druhá polovina. 10 děleno dvěma. Takže rozdělíme na poloviny. Když rozdělujeme na poloviny, dělíme dvěma. Na dvě stejně velké části. 10 děleno dvěma rovná se 5. 5 je polovina z 10. A pokračujeme dalším násobkem. 12 děleno dvěma. Tak je, takhle to vypadá. No, ale rozdělujeme na dvě stejně velké části. 12 děleno dvěma rovná se 6. 6 je polovina z 12. Další násobek 14. Rozdělíme na dvě stejně velké části, na poloviny. Šup! Vidíme, že je to stejné, že jsme to rozdělili dobře. A kolik to je? 14 děleno dvěma rovná se 7. A už nám zbývá jen několik příkladů. 16 děleno dvěma. A někdo už říká, protože je to postupně, že je to. Ano, správně. 16 děleno dvěma rovná se 8. No a ještě dva příklady. 18 děleno dvěma. Rozdělíme na dvě stejně, stejně velké části, na poloviny. 18 děleno dvěma rovná se 9. A poslední, 20 děleno dvěma, rovná se, a vy už to říkáte, jasný, ale přesvědčíme se tady na tom názoru. Rozdělíme, Výborně, jsou stejně velké a je to 10, 20 děleno dvěma rovná se 10. Takže jsme si vyvodili tak všechny příklady na dělení číslem 2 od 0 do 20. Tak to byl ten první rámeček a teďka ten druhý rámeček to vypadá něco praktického. Takže opět animace, pustíme si ji. A nejdřív tadyhle jsou třešně. Ano, takhle nám dozrávají. Vždycky jsou, nebo ne, většinou jsou, ano, dvě. No a já se chci rozdělit. Chci je rozdělit na poloviny. Čili dělím dvěma. Poloviny jsou dvě. Aha, jedna polovina, druhá polovina. Velice jednoduché. Kolik je ta jedna polovina? Dvě děleno dvěmi rovná se Jedna, rozdělili jsme dvě třešně na poloviny, čili každá polovina je jedna. A tady to vypadá náročněji. Chceme rozdělit hrášek, tak přepočítáme třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedma, osmá kulička hrášku. Takže osm, rozdělíme, ano na dvě stejně velké části, čili na poloviny. Takže je, to je krása. Jedna polovina, druhá polovina a musí tam být stejně. Takže 8 děleno dvěma a to už my víme, že to je čtyři. Výborně, takže takhle můžeme prakticky rozdělit 8 kulíček hrášku na poloviny. No a teďka tady ta můra, kolik pak má teček? No, 3, 4, 5, 6, tadyhle to počítá, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No a jak to je myšleno rozdělit na poloviny? No, co se stane? Jo, můra roztáhla křídla a na každém z těch dvou křídel má stejný počet teček, čili tam má polovinu. Takže 12 děleno dvěma Rovná se 6. Výborně. Takže další praktická ukázka, jak můžeme v přírodě kolem nás dělit na poloviny. Takže úvodní dva rámečky jsou za námi, no a my se v dalším videu můžeme pustit do prvního cvičení.